Pane inspektore, dnes policie České republiky navštívila dvě mateřské školky. Za jakým účelem? Tak bylo to za účelem dlouhodobě plánované akce. Bylo to představení policejní techniky, zejména teda pořádkové policie, kde představoval kolega s kolegyní techniku, nějaký způsoby práce. A potom to bylo naše oddělení, což je oddělení cizinecké policie tady v Příbrami. Představovali jsme dětem taky nějakou techniku, výzbroj, výstroj. Říkali jsme jim, co vlastně v práci děláme, co naše služba obnáší, a řekli jsme jim pár poučných příběhů z naší praxe a z čeho by si mohli vzít taky nějaké poučení, nějaký takový dětský formě. Tyto akce pořádáte často? Obvykle tyto akce pořádáme vždy jakoby ke dní dětí, to znamená v měsíci červnu. Snažíme se před těmi prázdninami na konci roku, když už děti jsou taky uvolněný a je hezký počasí, tak aby jsme jim se mohli představit venku, proto jsme tady teda i s autama, že si můžou prolézt služební vozidla. A obvykle se tyto akce dělají teda v mateřských školkách. Dnešnímu dní je to teda tady ve školce ve Starém Podlesí a ve školce Bratří Čapků v Příbrami. Ve čtvrtek 1. června roku 2017 proběhlo slavnostní předání vysvědčení 13 absolventům oboru zdravotnické lyceum Střední zdravotnické školy v Příbrami. Tento slavnostní akt proběhl v obřadní síni příbramského zámečku a úvodního slova se ujal ředitel této školy, magistr Václav Kočovský. Absolventky, absolventi zvláště, kolegyně, kolegové, zdravím vás všechny a vítám na našem setkání malé slavnosti. Již chceme pozdravit naše absolventy oboru vzdělání zdravotnické lyceum, popřát jim hodně štěstí na jejich cestě životem a možná se i na chvíličku zamyslet na tou jejich studijní cestou. Vy, blízcí, užijte si této chvíle. Dovedu si velice živě a mám v paměti uloženo to, jak člověka potěší, když je jeho dítě úspěšné. Vám pak, mé absolventky a absolventi, chci říci, toto je váš čas, vaše malé zastavení, které ukončuje jednu etapu života. Je podivuhodné, že dnes je 1. června blahoslaveného roku 2017. Připomínáme si Mezinárodní den dětí, ale vy víte, že tato hranice je za vámi. Ale čerpejte z ní vše, co vám dobrého přišlo. Dovolte mi, dámy a pánové, abych pozdravil vážené hosty, kolegy. Mnozí se omluvili na poslední chvíli. Pan vedoucí odboru školství magistr Coufal, dokonce paní hejtmanka Jermanová. Radnice volala před 5 minutami, že mají naléhavé jednání, takže ani pan starosta, ani místo starostové nejsou přítomni. Než všichni, milé absolventky a absolventi, vám vzkazují pozdravení a aby se vám dařilo. Jsem o to více potěšen, že si udělala čas a přijela paní magistra Hana Jankrlová, zástupně odboru školství, mládeže a sportu Krajského úřadu Středočeského kraje. Zdravím ji a vítám. Je tady moje paní zástupkyně, docentka Dana Pálková. Druhý zástupce, magistr Božvelko. Než vyzvu pana kolegu Třídního k jeho roli, všichni vyučující vás pozdravují. A samozřejmě oni mají povinnosti u maturitní zkouše, protože dvě třídy maturují. Vážený pane řediteli, vážení pedagogové, milí hosté a přátelé, dovolte mi, abych zde jménem přítomných absolventů Střední zdravotnické školy v Příbrami pronesl několik slov. Stojíme tu hrdí na své úspěchy a nelze nevzpomenout na dobu strávenou studiem. Od doby, kdy jsme poprvé vstoupili na půdu zdravotnické školy, uplynuly 4 roky. Každý z nás přišel s jinými představami, ideály a cíly.
Nikdo z nás však nezapomene na první hodinu, první seminář či první praxi. Tehdy v prvním ročníku se nám ukončení studia zdálo vzdálené. A přece. Čas uplynul jako voda a dnes tato slavnostní chvíle završí naše snažení a my začneme novou kapitolu svého života. V tomto okamžiku bych ráda řekla to nejdůležitější. Stručně, děkujeme. Děkujeme vám všem, bez kterých bychom nakonec této životní etapy nikdy nemohli dojít. Vám pedagogům, kteří jste pro nás připravovali výuku, předávali jste nám své vědomosti, děkujeme i za podporu a pochopení. Dále patří dík dalším pracovníkům školy a našemu panu řediteli, bez jejichž pomoci bychom zde nestáli. A poslední ohromné díky patří vám, našim rodičům a blízkým, za vaši duševní i materiální podporu a obětavost, která nás po dobu studia provázela. Díky vám budeme moci na tuto významnou etapu našich životů s vděčností vzpomínat. Děkujeme vám. Ve městě začalo příbramské kulturní léto. Více se dozvíte v naší reportáži. Třetím rokem pořádáme příbramské kulturní léto, což je série koncertů různě žánrově zaměřená. Toto je první koncert. Musím říct, že nám dneska úplně nevyšlo počasí, i když v tuhle chvíli to tak nevypadá, tak návštěvníky skropil déšť a velmi mě mrzí, že to ovlivnilo účast na tomto krásném koncertě. Tak nápad vznikl v kulturní komisi při radě města, která řeší i náměty na jednotlivé koncerty. V prvním ročníku se dokonce sami členové ujali pořádání jednotlivých koncertů a teď připravují dramaturgii. Pane Cikler, na co se můžeme všechno těšit v příbramském kulturním létě? Tak letos se můžeme těšit po tomto hvězdném začátku, kdy máme vlastně druhý rok po sobě hosta z Ameriky, tak se můžeme těšit na dechovku, která tady bude na tomto náměstí koncem července. A pak to potom se přesuneme na náměstí TGM, kde na konci srpna bude nejdřív rokové odpoledne a na začátku září bude jazzové odpoledne. Pojďme trošku prozradit divákům, jak se vůbec to kulturní léto připravuje. Kulturní léto už, dalo by se říct, běží trošku samospádem, protože už sami organizátoři se nám hlásí, že by se organizovali nějaké odpoledne, jako dneska třeba pan Hejnic sám přišel s iniciativou tohoto koncertu. Dechovka to už je takový v podstatě evergreen a zbytek jazzové odpoledne, v podstatě to už máme dohodu další dobu s panem Šperkem z Big Bandu, že uspořádá jedno odpoledne a rok si bere jeden z našich členů, pan Král. You I hate to lose. Play it for me, baby.
Město Příbram si v uplynulém týdnu připomnělo jedno smutné výročí. Jednalo se o březohorskou důlní katastrofu. Hornický stav, to je naše slast, byť postrádá třeba světlo denní, činí vše jen pro svou drahou vlast. Ano, synu všech dolů i všech bání, vlíně ruku přátelství dej. Ano, synu všech dolů i všech bání, vlíně ruku přátelství dej. Hornický stav, to je naše slast, byť postrádá třeba světlo denní, činí vše jen pro svou drahou vlast. Ano, synu všech dolů i všech bání, vlíně ruku přátelství dej. Ano, synu všech dolů i všech bání, vlídně ruku přátelství dej. Dnešního dne uběhlo 125 let od největší důlní katastrofy v rudném hornictví a v toho času vlastně i největší důlní katastrofy na celém světě. Na dole Marie, který se nachází tady za mnou, došlo k vzniku důlního požáru, který ve svém důsledku zahubil 319 horníků. Jako příčina požáru se udává nepozornost jednoho z havířů. Na 29. patře dolu Marie 4 havíři končili svoji práci a chystali se vystoupit stoupacím strojem na povrch. Jeden z nich si vyčistil olejový kánec a vyměnil knot. Rozhavený zbytek starého knotu údajně odhodil a ten zapadl do sklípku. Tragédie měla svůj počátek. Zatímco horníci z ranní směny se pomalu rozcházeli popoledně domů, jejich kamarádi z druhé směny pomalu sestupovali do hlubin za svojí obživou. Požár vzniklý od knotu byl zaznamenán až v 1 hodinu odpoledne, což znemožnilo včas varovat horníky, kteří pracovali v tisícimetrové hloubce. Dým z požáru dolu Marie však nestoupal šachtou vzhůru, ale šířil se postupně podzemními prostorami a pronikal do dalších důlních děl, protože byla propojena. Představitelé dolů zahájili okamžitě záchranářské práce. V domnění, že se podaří zmírnit následky požáru, rozhodlo představenstvo horního závodu o hašení požáru a do dolu Marie byla nalita voda, čím se ale jen zvýšila koncentrace plynů v podzemí. Voda vháněná ve velkém množství 4 hydranty do šachty Marie srážela jedovaté plyny do nižších pater šachty a současně tím zabraňovala přirozené ventilaci vzduchu. Tím se jedovaté plyny, které nemohly unikat na povrch, začaly šířit chodbami i do dalších březohorských šachet. Smrt si začala vybírat první oběti. Záchranářské práce byly tehdy prováděny bez záchranných přístrojů a pomůcek, jen se šátkem namočeným v octě. Požár na Mariánském dole byl uhašen až 1. června v ranních hodinách. Z odpolední směny, na které pracovalo 835 havířů, se 319 nevrátilo ke svým rodinám. Mezi nimi i 5 horníků, kteří položili svůj život ve snaze pomoci svým kamarádům. Nelze zakončit lépe než slovy Karla Valty, které se pokusím teď parafrázovat. On mluví o těch hornících, o těch záchranářích, kteří se opravdu spouštěli pod zem pro svoje kamarády. A on říká, skláníme se před památkou těch, kteří se spouštěli do plamenného pekla dolů, aby zachránili svoje kamarády anebo zemřeli na jejich mrtvolách. Vzpomínáme na ty, kteří kromě svojí bídy neměli nic víc než svoji čest a hrdost. Tento den patří k jedním z nejčernějších v příbramské historii a určitě je nutné si ho připomínat. Také bych zde chtěl vyjádřit přání, aby Příbramy se podobné katastrofy navždy vyhýbaly. Na Březových horách toto smutné výročí vždy připomínáme a v posledních letech ta tradice spíše ožívá. Chtěl bych připomenout, že se zde na prostoru toho smutně proslulého dolu Marie postavil pomník, byla zde odhalena pamětní deska a dá se říci, že každým rokem přibývají noví a noví
ti, kteří se zajímají o historii a kteří si toto smutné výročí připomínají a uvědomují si rozsah tragédie, která se tehdy stala. Tahle pamětní deska, na kterou se právě díváme, je zde od roku 1992, kdy bylo z té výročí právě důlní katastrofy. Pro zajímavost, při jejím odhalení, kromě zástupců města, místních spolků a veřejnosti, zde byl také tehdy zástupce kanceláře prezidenta republiky a byl to kancléř pozdější Karel Schwarzenberg. Byl jsem rád, že jsme se tu setkali nejenom s kamarády z ostatních příbramských spolků, ale že se z dnešního setkání zúčastnili také spolky spřátelené z některých jiných měst, ale byli tady také baráčníci, byli tady hasiči, byl tady zástupce města. Myslím si, že dnešek měl skutečně důstojný průběh a co jsem měl možnost mluvit s účastníky dnešního pětního aktu, byli velmi spokojeni. Samozřejmě, že jakýsi hezký rámec tomu dodal i koncert sboru zde v kostele svatého Prokopa, který měl rovněž pěkný ohlas. V sobotu 3. června se ve skanzenu ve Vysokém Chlumci konala jedna velice zajímavá akce. Více se dozvíte v naší reportáži. Program se jmenuje Vojáci na vsi a snažíme se ukázat trošku jinou z tvář válek, že vojáci jenom nebojovali, ale i měli takové chvíle klidu, kdy vlastně se přesouvali a potom odpočívali a často se zastavili na vesnicích, kde takzvaně kvartírovali, to znamená byli ubytovaní buď přímo v chalupách, a nebo si postavili stany kus za vesnicí. Tak my tady předvádíme francouzské vojsko z počátku 19. století, z období japonských válek, a tématem je život na venkově v této době, soužití s vojáky. Francouzská armáda, kterou my představujeme, obsadila vesnici v Čechách, respektive správně by to bylo, mělo být asi na Moravě v roce 1809. Jde o přesadlové pušky z počátku 19. století. Ta údržba není nijak složitá, musel to zvládnout naprosto nevzdělaný voják. Ty pušky jsou velmi jednoduché. Nabíjení vůbec není těžké, vycvičený voják dokázal vystřelit 3 rány za minutu. V průměru se tady počítá 2-3 rány za minutu. No, pojďme to zakončit, co vojáci třeba jedli v polních podmínkách. V polních podmínkách jedli to, co ukradli. Tedy všechno. Pokud jde o tažení, neměli pravidelný přísun potravin podle nějakého předpisu, ale opravdu na dobitém území zrekvírovali všechno, na co přišli, a tam to snědli samozřejmě. Že mohli si upéct maso, mohli si uvařit polévku ze všeho možného, brambory, cokoliv, co bylo. A jinak teda dostávali, pokud byli v táboře, tak měli předepsané dávky potravin, které dostávali. To byl chléb, to byly luštěniny, rýže někdy, bylo to maso, ale ne každý den. Bylo to také určitá dávka alkoholu, ale malá. Trochu vína, piva, případně malinko kořalky.
Snažili jsme se sem pozvat řemeslníky, kteří tady obvykle nevystupují, takže bylo tady odlévání knoflíků na vojenské uniformy, výroba souprav na čištění pušek, bylo tady vaření piva, sládek, je tady povídání o dýmkách a rozdělávání ohně. A dali jsme taky prostor dětem, protože děti si chtějí v klidu pohrát, oni nechtějí jenom nějaký odborný výklad, takže jsou tady dobové hry, hračky, jsou tady děti, které jakoby ty pravidla těch her znají a vlastně lákají ty návštěvníky k tomu, aby si se u nich zastavili a hráli si s nimi. Prádlo se pralo poměrně dlouho a ono se nepralo tak často jako dneska, pralo se zhruba jednou za 2 měsíce. A když už se do toho hospodyně pustila, tak to nebyla žádná legrace. Ten den nebyla schopná vařit nic, jedly se jenom zbytky ode dne předtím, nebo jenom chleba. A ta hospodyně skutečně byla zaneprázdněná minimálně celý jeden den, nebo dokonce 2 pracovní dny, než se jí podařilo vyprat. Takže to je čištění na vojenské zbraně. Visí na tom vlastně jehla a štětec a voják to používal, když se mu ucpala zátravka, což je dírka z pánvičky, která propojuje ahdo hlavně. A pokud se mu to teda zaneslo nějakýma těma spodinama a měl to ucpaný, propíchnul to jehlou, vomec si pánvičku štětečkem. No aby to měl pořád po ruce, tak to nosili pověšený na těch řetízkách a na knoflíku a mohl to kdykoliv použít při boji nebo při výcviku a zprovoznit si tu zbraň, aby mohl zase střílet dál. Tady jsme mohli vidět zajímavou věc, jak se odlívají knoflíky. Jaký byl vůbec postup odlívání knoflíku? No, museli se nahřát cín, nebo z čeho se to dělali, většinou cín. A k tomu ještě formičku, tady. Pak jste to tam nalili, počkali jste, až to zatvrdne, vyndali z té formičky, ten nálitek jste odštípli kleštěma a pak jste to dobrousili, aby to nemělo ostré hrany žádné a měli jste knoflík. Co mohli tady u vás na tom stanovišti vidět diváci? No tak mohli vidět oblíbenou kato chvíli vojska i celého dalšího obyvatelstva tady vesnice a to bylo sice koutření dýmek, tabáku a nejen koutření, ale i šňupání, velmi oblíbený tehdy a všechno vlastně, co se k tomu váže okolo. Já jsem viděl, že jste i jednu tu dýmku si tady zapálil, aby viděli právě diváci, jak to v ležení se zapalovala dýmka přímo z ohně. Co myslíte, co by říkali ty vojáci na dnešní zákon proti kuřákům? No asi, že se svět zbláznil. Vy jste tady předváděl, jak se vlastně dřívávic asi vařilo pivo. Jak se pilo pivo vůbec v těch dobách? No, tehdy samozřejmě byly šenky, byly hospody. A bylo se to samozřejmě jinak v Anglii, kterou já předvádím, anebo u nás v Čechách. A u nás vrchnost měla právo vařit pivo, některá samozřejmě asi jenom někdo z vrchnosti. A snažili se nutit svoje poddaný, aby si u nich to svoje pivo kupovali. U nás si prostě lidi doma pivo vařili jenom výjimečně, tehdy. Když se vařilo pivo v pivovarech. Tím se liší v podstatě od nás na to se neliší, protože u nás taky pijeme pivo v hospodách, chenkách. A to pivo bylo o dost jiný. To pivo bylo několik druhů, také máme dneska pivo pšeniční, to bylo považované za sváteční, jako poměrně drahý, luxusní. To tím pivo je ječný, má výsvětlý, jako máme dneska. Ale to pivo bylo kvašený s tvrdšíma kvasnicema. Ten je jako takzvaný ale, říká se to hrozně moderní, ale, stouty, belgický piva, to všechno se kvasilo s tvrdšíma kvasnicema. To bylo dřív. No a potom se teprve u nás a u Němců se to kvasilo s podníma kvasnicema do roku 1800. Poté, co se postavil plzeňský pivovar, nynější Plzeň Urbel. A ty jako první v Čechách dělali pivo pod ním kvašením. Závěrem naší reportáže všem doporučuji skanzen Vysoký Chlumec určitě navštívit. A jaké akce se zde chystají? Skanzen je otevřený celý týden kromě pondělí a v červenci zde plánujeme folklorní den a hlavně oblíbený den řemesel. Arm. Repos. Arm. Repos.
Ve čtvrtek 1. a v pátek 2. června roku 2017 se konaly v malebném prostředí Orlické přehrady už 11. podbrdské středočeské pediatrické dny, které pořádala oblastní nemocnice Příbram. 11. ročník je už celkem rozšířený počet těch setkání. Setkáváme se tady v příjemném prostředí na Trhovkách s tím, že prakticky všechny oddělení z oblastních nemocnic plus další, včetně pražských klinických pracovišť, se toho účastní. Je to určitě velmi zajímavé a potřebné sdělování si informací v podobě různých kazuistik, různých případů, ať už léčby, anebo obtížných diagnóz u těch dětských pacientů. Pane primáři, jaký téma jste si připravil na dnešní kongres? Mým hlavním sdělením bylo léčba bolesti u dětí, to bylo jedno téma, a druhé téma, které s tím souvisí, bylo, jak připravit dítě na nějaký drobný výkon, který je bolestivý, tak aby děti z něho neměly strach, aby je to nebolelo a aby si neodnášeli z nemocnice nebo z toho dětského oddělení nějaký nepříjemný zážitek. Má to význam i v tom, že pokud musíme některý výkon dělat opakovaně, při tomto způsobu to dítě nemá strach při další návštěvě nemocnice a nedochází k tomu, že by se do nemocnice bálo. Tyhle semináře jsou vlastně určené k tomu, aby jsme si předávali své zkušenosti, které jsme nabyli svou praxí, a předávali je mezi sebou. Tím pádem ty zkušenosti těch kolegů z druhých nemocnic nám pomohou, protože ty případy, které mají oni, tak se mohou objevit stejně tak u nás a naopak. Z pediatrických dnů zde na Trhovkách pro TV Fonka Jaroslav Tvrdík. Koncem měsíce dubna se utkali žáci a žákyně z první základní školy v Příbrami ve volejbalovém turnaji o přeborníka České republiky. Pane řediteli, kde se utkala děvčata a kde chlapci? Tak přeborník nebo turnaj o přeborníka České republiky v chlapecké kategorii se konal ten turnaj v Hradci Králové a v kategorii dívek v Tachově. Jak se vedly dívky a jak chlapci? Tak chlapci obhájili své dominantní postavení z turnaje v Českém poháru, kde získali zlaté medaile, a i o přeborníka, soutěže o přeborníka České republiky nenašli přemožitele a získali také zlaté medaile. Děvčata v tvrdší kategorii, než byl Český pohár, tvrdší konkurenci, získali přijatelný úspěch, druhý nejlepší historii žákinského volejbalu, získali 6. místo. Co tato umístění znamenají pro příbramský žákovský volejbal? No tak v té chlapecké kategorii je to pokračování v podstatě té tradice volejbalu tady na Příbrami, tam už to horší umístění v podstatě, že by se nedostali ani na přeborníka republiky, s tím se vůbec nepočítá v chlapecké kategorii. Tam je to stabilní, ale spíš z historického pohledu je to úspěch té dívčí kategorie, protože tento rok se zaznamenaly úspěchy od dospělé kategorie. Ženy postoupily do ligy, juniorky dál budou teda hrát krajský přebor, tam máme určité rezervy, ale v kadetské soutěži už budou dívky hrát ligu. No a je to zavazující dál pro ty mladší kategorie, že doufáme, že ta Příbram se stane tou baštou volejbalu nejen v klučičích kategoriích, ale i v těch ženské kategorii. Pane řediteli, máte přislíbeno od starosty města finanční příspěvek, přislíben v hodnotě 10 000 korun. Kam půjdou tyto peníze? Tak u nás je takový specifikum té přípravy těch mladých volejbalistů, ať kluků nebo holek, protože vlastně tu přípravu těch nejmladších kategorií až vlastně pro tu kateckou kategorii zajišťujeme sice pod oddílama VO Vavex Příbram a tělovýchovné jednoty Baník Příbram, ale zajišťuje to školní sportovní klub při první základní škole Příbram. Takže tento příspěvek bude na školní sportovní klub Příbram na rozvoj mládežnického volejbalu. Já děkuji za rozhovor a přeji hodně úspěchu. Díky. Taky děkuji.
Do Příbramy opět po dvou letech přijela kapela Divokej Bill, která v sobotu 3. června vyprodala letní kino. Další píseň, píše se rok 2003, děláme druhou desku. První píseň na ní se jmenuje Šibenice. Kalous. Koukli na to, kolik je tam lidí? Jo, teď jsem se podíval. No, je to vyprodaný, že jo? Takže v pohodě. Já jsem spokojený. Já si myslím, že to stojí za to každý rok sem jezdit. Každý rok by to bylo fajn, Bob Rock by to bylo ještě lepší. Ale jinak samozřejmě máme radost z toho, že je tady takových lidí. Tak teď posloucháme Poletíme, zatím já si myslím super, že je to dobrá kapela. S Poletíme jsou spokojený, jsou to dobrý kluci, dobrá parta, zatím fajn. Jak se těšíte vy, v kolik nastoupíte a kolik toho odhrajete? My nastupujeme, já nevím, myslím, že za 20 minut a mám nějaký 2,5 hodinový set. A jaký písničky budete hrát? Hrajeme průřez vlastně ze všech, tohle se má deska, takže ze všech 7 desek hrajeme něco z té poslední nový, hrajeme asi 7 písniček. Když nikdo nestih koncert v Příbrami, tak kde vás v nejbližší době uvidí, uslyší? No, to z Příbrami do Úval, to je kousek, že? Jo. Takže budeme v Praze hrát. V Praze hrajeme 27. června, 2. září uzavíráme turné u nás v Úvale, kde to bude taky mega. A jinak si kouknete na naše webovky nebo Facebook a tam najdete veškeré informace ohledně celého turné. Zbývá nám 19 koncertů. S tímhle 20? S tímhle jich 20. Děti z dětského domova Slasce jsou pozvaný zadarmo na koncert. Už jste se s nima viděli nebo kdy? Uvidíme se s nima po koncertě, protože jsme ještě před koncertem neměli čas, jako se soustředíme na ten 2,5 hodinový výkon. Ale po koncertě se určitě potkáme, dáme nějaký fotky a podepíšeme se, na co budou chtít. Čau, my jsme Divokej Bill a zdravíme diváky televize Fonka a dneska hrajeme Příbramy. Ahoj! Come on.
Zdar lidi, zvu vás 10. června do Březnice na Neckiádu, která bude na... Kluci, ale že nebude. Nebude? Ne. Nebude. Tady jste dobře, kluci, tady to bude. A lodičky jste měli pěkný. A doufám, že i vy ostatní zboucháte nějaký pavidlo, protože pro několik nejlepších jsou připraveny ceny. Třeba sud piva, exkurze do Bohemky i s ochutnávkou a pořádnej flák masa. Támhle na lávce bude soutěž na čas. Nejlepší borci a borkyně si doběhnou pro solární powerbanku, sluchátka a přenosnej repráček. No a večer? Večer bych dělal nějaký big beat tady vedle na kluzišti, kde nám zahraje skupina Brutus a místní parta do Metuzalem from Bezděkov. Takže se uvidíme 10. tady na baru, na vodě a zdar. Ještě než začnou prázdniny, máme pro vás dvě pozvánky do kina. Tím prvním je film Smrtihlav. Our country has become so weak. Yes, well, it's not going to change anytime soon. Well, don't be so sure. There's one man who could change everything. See that man in the picture? That's our leader. He'll be able to save our country. I'm looking for someone to run the new SS intelligence unit. Intelligence requires organization and industry. No one will work harder than me and no one will be more organized. Power needs men in the shadows, taking care of the most important secrets. Only the best of our people are capable of turning our nation to greatness. You know what the Führer calls him? The man with the iron heart. This is not just any old mission. Understand me? Not one high-ranking Nazi official has ever been assassinated. I want to know every move he makes. Heydrich must die. We stand at a unique moment in history. All hostiles to the nation will be eliminated. You're not only putting your own lives in danger, but the lives of everyone. Promise me you'll get out alive. All resistance organizations will be destroyed without mercy. Enough! This is a suicide mission. I'm sure you're ready for this. This is about our futures. Fire! Go! They are coming. Heil Hitler! Pokud jste milovníky dobrodružných a akčních filmů, určitě si nenechte ujít nový americký film Mumie. Cinemart uvede. Dolů! Běžeš! My tady umřeme! Týku! Co to je? Ať už je tam cokoliv, bylo to 2000 let ukryté. To není hrobka, to je vězení. Niku! Podle nápisu se jmenovala Ahmanet a měla být příští egyptská královna. Ale její touha pomoci ji přivedla na scestí a my ji musíme zastavit. A vy jste zavinili, že se pradávná síla vrátila. Ještě žijete, neboť jste byl vybrán. Vybrán? A kým? Zlem.
nejhorším zlem. Letos. Byla to bytost s nepředstavitelnými schopnostmi. Teď využívá tebe, aby se jí vrátili. Bravo. A nezastaví se, dokud nepřetvoří náš svět podle sebe. Dívej se na mě. Já se bojím. Dostaneme se z toho. Neopouštěj mě. Tom Cruise. Nemůžeš utéct. Nezachráníš se. Ona tě využije. Mumie. Brzy v kinech. V Bukovanech se budou konat už 11. zámecké slavnosti. Pokud chcete prožít příjemný den plný pohody a odpočinku v romantickém zámeckém prostředí, přijďte v sobotu 17. června tohoto roku na tradiční akci Dětské odborné léčebny v Bukovanech. Připraveny jsou jako každým rokem atrakce a soutěže pro děti. Prostě vše to, co bylo možné zajistit pro zábavu dětí a dospěláků. V celodenním programu od 10 do 18 hodin nebude chybět dobrá muzika, tanec a divadlo. Tato největší kulturně prezentační akce dětské léčebny, kde se léčí děti s různými onemocněními dýchacích cest, se koná v zahradním areálu zámku v Bukovanech u Příbrami. I my bráníme svět, jaký znáte. Potřebujeme každého z vás. Každého, kdo ctí tým a cítí zodpovědnost. Nebuď jen obyvatelem. Staň se občanem. Firma sídlící v Kamíku nad Vltavou s dlouholetou tradicí Kamík Daunen SRO přijme do svých řad nové pracovníky do výroby peří, ale také do pozic obsluha strojů na balení, plnění a etiketování. Firma Kamík Daunen SRO vyrábí polštáře pro IKEA, ale i kompletní lůžkoviny plněné peřím, převážně pro zahraniční odběratele. Za 7,5 hodiny dvousměnného provozu nabízí firma plat 90 až 110 korun na hodinu, dotované stravování a příspěvek na dopravu. Veškeré informace budou sděleny zájemcům na telefonním čísle 778 416 902 nebo na e-mailu info@kamikdaunen.cz. Dawson Bobcat. Firma z minulostí. Firma z budoucností. Telefonní kontakt 318 532 447. Webové stránky www.bobcatdobrys.cz.
Nová oáza relaxu, zábavy, dobrého jídla, fitness a zdravého životního stylu a stylových obchůdků je v centru Příbrami. Najdete ji v zrekonstruované pasáži butiku Jana v Pražské ulici. Vejdete sem buď přímo z pěší zóny a zamíříte do prvního patra, a nebo zdobenou kovovou branou z jiráskových sadů. Butiku Romance na vás dýchne francouzská Provence a vintage styl. Romance je originální obchod s bytovými dekoracemi, doplňky, dárkovými předměty a drobným stylovým nábytkem. Prostě vše pro krásný a útulný domov a vše krásné na obdarování vašich blízkých. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.